Ahoj, děti. Na straně 38, která je nadepsaná D1, pokračujeme druhým cvičením. Vy již čtete zadání. Prosím, počítej a spoj. Že znáte tohle cvičení, že už jste to dvakrát dělali? Dobře, tak já to s váma zkusím jinak. Já si otevřu tady interaktivní cvičení a dám vám příklad. Vypočítejte ho. Aha, 7 plus 3 plus 4. Tak a ke kterému příkladu to připojíte, aby to mělo stejný výsledek? Ukazujete na 7 plus 7, palec nahoru. A ten výsledek byl jaký? 14. Dobře, jedeme dál. 7 plus 3 plus 3. Spočítejte. Tadyhle vám něčím Napovím, k čemu že to přidáme? 7 plus 6. Výsledek? 13. 7 plus 3 plus 2. K čemu? 7 plus 5. Výsledek? 12. 7 plus 3 plus 6. Aha, výsledek? Je shodný s tímhle příkladem 7 plus 9. Jedeme dál. 7 plus 3 plus 1. Takže s čím to spojíme? 7 plus 4. A ten společný výsledek je 11. Tak 7 plus 3 plus 5. Zrychlíme trochu. K čemu? 7 plus 8. Výsledek. 15. Matýsek nás chválí, takže bychom byli připraveni. Takže 7 plus 3 plus 2 rovná se 12. A vy to připojujete ke kterému příkladu? 7 plus 5 se rovná 12. Tak já to takhle propojím. A podíváme se na kontrolu. Tohle mě svítí zeleně. Takže vy, prosím, zbytek vyřešte samostatně, jste připravení a potom si porovnáme řešení. Fajn. Tak, děkuji za skvělou práci a podíváme se na to řešení. Tak, tady. 7 plus 3 plus 2 rovná se 12, propojili jsme to. 7 plus 5 rovná se 12, jedeme dál. 7 plus 3 plus 5 rovná se 15, 7 plus 8 rovná se 15. Máte? Skvělý! 7 plus 3 plus 3 rovná se 13, 7 plus 6 rovná se 13 a ještě třeba 9 plus 1 plus 4. Pozor na to, co se nám to sem dostalo, je 14, takže jste to propojili z 9 plus 5. Ha, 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 ha. Kvůli šárna se nám tady objevila. Jedeme dál. 7 plus 3 plus 4 rovná se 14. Propojeno se 7 plus 7 rovná se 14. 7 plus 1 plus 1 rovná se 11. Propojeno 7 plus 4 rovná se 11. 7 plus 3 plus 6 rovná se 16, propojeno 7 plus 9 rovná se 16, aha, a jeden zase opakovací příklad, 8 plus 2 plus 1 rovná se 11, takže 8 plus 3 rovná se 11. Máte? Také tak, výborně, gratuluju!